Na sociálních sítích se šíří fenomén takzvaných tradwives, tedy tradičních žen, které na svých účtech sdílejí zálibu ve vaření, v péči o domácnost a horují pro tradiční rozdělení rolí v rodině. Jsou instagramové hospodyňky reakcí či přímo vyjádřením odporu vůči současnému západnímu feminismu. Jsme svědky návratu k tradičnímu životnímu stylu. A jaké postuláty feminismu dnes ještě v západních společnostech vlastně platí? Pro a proti Karolíny Koubové. Vítám ve studiu své dva hosty, feministku a odborovou právničku Šárku Homfrey. Dobrý den. Dobrý den. A publicistku Terezu Šimunkovou. Dobrý den. Dobrý den. Dámy, na úvod je otázka stejná pro obě. Pomáhá v současnosti ten západní feminismus ženám, nebo jim spíš vnucuje nějakou představu, která třeba už neodpovídá jejich skutečným potřebám, paní Homfrey? Tak nevím úplně, jak západní feminismus, protože to je příliš široký pojem, ale pokud bych mluvila o současné podobě českého feministického hnutí nebo českých feminismů, pak bych rozhodně neřekla, že někomu vnucují nějakou představu. Spíš upozorňují na některé bariéry a nerovnosti ve společnosti, které do určité míry limitují nebo znevýhodňují jak ženy a muže. Jestli to dělá někoho šťastnějším, to si nejsem úplně jistá, ale nemyslím si, že by to byl úkol sociálního hnutí. My probereme dál potom ty podrobnosti, jak to vidí teda Šimunková. Ono je zajímavý už, co to vlastně, jak tady říkala kolegyně, co to ten feminismus je. A já bych řekla konkrétně, že já jsem se v tom textu, od kterého se tahle debata odvíjí, dotkla liberálního feminismu. To je feminismus, který je založený na představě, že čím individualizovanější budeme, tím budeme šťastnější. A jako člověk, který tomu dříve upřímně věřil, jsem byla postupem času mateřskou zkušeností a zkušeností ze života v zahraničí zaskočena, když jsem přišla na to, že to nefunguje. Takže na začátek to stačí. Liberální feminismus podle Terezy Šimunkové nefunguje. Vy jste to tedy přesně popsala v textu pro Echo 24 a my tu debatu rozvineme dámy dál. Vy jste svůj článek nazvala Proč už nejsem feministka. Tak prosím pokračujte, paní Šimunková, proč, co vyčítáte současnému liberálnímu feminismu? Článek byl založený na osobním příběhu, který si ale myslím, že je celkem klasický příběh pro spoustu žen mé generace. Kdy v 90. letech, kdy jsem vyrůstala, přišla ze západu tady ten nový fenomén, který měl odér něčeho zakázaného nebo neúplně vítaného. Odrážely se tam ty liberalizující tendence do 90. let. Já jsem tenkrát uvěřila té základní tezi, kterou feminismus měl, že vlastně historie je příběhem nějaké mužské oprese, že jsou dvě skupiny, z nich jedna utlačuje druhou. A dneska tomu nevěřím. Dneska si myslím, že ten příběh je jiný, že to není příběh boje, ale příběh spolupráce. Jaký je tedy ten současný příběh liberálního feminismu podle Šárky Homfrey? Tereza Šimunková ho vidí takto, jako souboj dvou skupin? Rozumím. Já jsem ráda, že Tereza Šimunková zmínila, že jde o liberální feminismus. Ono tady upřímně řečeno v tom textu to nebylo tak úplně jako zřejmé. A zároveň, že nejde o feminismus, dokonce ani ten liberální, řekněme úplně v té jako současné podobě. Pro mě je historie feminismu docela zajímavá, ale mnohem zajímavější jsou pro mě opravdu ty jako současné formy a třeba i ty současné proudy, které se projevují v České republice nebo v tom takzvaném postsocialistickém prostoru. A to jsou, řekněme, proudy feministického smýšlení, které jdou poněkud jako jiným směrem. A to? A to ne o nějakých jednoduchých tezích ohledně bezpodmínečné nadvlády, ale spíš o komplexní problematice rigidního genderového řádu, který ve spojení s některými dalšími aspekty, a tady už se můžeme potom debatovat o tom, jestli je pro někoho důležitější třeba ekonomický systém nebo otázka třeba vyrovnávání se s koloniální minulostí,
Ve spojení tedy s některými dalšími faktory nám tady vlastně spoutává společnost do nějakých očekávání, institucionálních nastavení a tak dále, které, a teď opravdu zdůrazňuji, jak ženy a muže, rozhodně ten současný feminismus, třeba ten intersekcionální, rozhodně jako nemluví jenom o znevýhodnění žen a dokonce ani ten liberální ne. Jestli, že nám vlastně limituje ty jejich volby, že nám jako neumožňuje, nebo naopak tady, nebo se umožňuje, ale výrazně nám stěžuje v některých případech nastavit si ten život tak, jak bychom chtěli, což je nevýhodné jak pro ty jednotlivce, tak ale potom v nějakém souhrnu pro celou společnost. Tak to vy tedy přínos feminismu, paní Šimunková, nevnímáte, jak o něm mluví Šárka Humphrey? Já si myslím, že jsme se dostali na půdu ideí, které v praxi prostě nefungují. A já sleduju západní dění, sleduju feministky, které kritizují západní feministky. Samozřejmě v Česku má pravdu paní Humphrey, že ta situace je trošku jiná, trošku zpožděná, ale já vidím právě to naše určité zpoždění za západem jako skvělou šanci se podívat za ty hranice a zjistit, které co jim tam... Které ideje feminismu tady podle vás nefungují v té praxi? Rigidní genderové rozdělení, ty kritičky feminismu, znitra feminismu na západě, ty došly obrovským obloukem potom, že vlastně, jak jsem mluvila o té spolupráci, že že ta, v podstatě ta ideologie, která převládá třeba na západních univerzitách, že to naopak znevýhodňuje ženy, které nechtějí svůj život strávit kariérou, ale které vidí svoje naplnění v rodině, ptají se na základní otázky, jako třeba, kdo rozhodl, že práce je důležitější než kariéra, že práce je důležitější než rodina. Kdo vlastně... Ano. Tady možná ještě zmiňme i ten výzkum dvou vědkyň z univerzity v Curychu, a to Margit Osterlové a Katy Rostové, které se zabývají dlouhodobě tématem znevýhodnění. A ten výzkum ukázal v těch závěrech, že většina dotazovaných žen se nesetkala se znevýhodněním na trhu práce a že také právě jen 19% z těch, které plánují rodinu, by chtělo pracovat na plný úvazek, naopak si představují, že by pracovali vůbec nebo málo nebo na poloviční úvazek ve většině. Tak nedokazuje to paní Humphrey, že tu vlastně ženy netouží tolik po kariéře a spíše chtějí upřednostnit rodinu? Pokud to o něčem vypovídá, tak to vypovídá o naladěných švýcarských žen, jo, a o něčem jiném a nikom jiném. To je potřeba si asi jako říct, protože třeba ty české výzkumy hovoří o něčem jiném. Já bych zmínila výzkum sociologický, teď jsem tedy zapomněla tu ten institut, který ho prováděl, ale bylo to pro MPSV, který zmiňuje, že v českém prostředí až někde okolo 60% lidí se domnívá, že například na trhu práce mají ženy složitější uplatnění než muži. Nepřekvapivě se to o něco více domnívají ženy než muži. Jo? Ale to české NEL, a to je výzkum, který je starý, já nevím, třeba 3-4 roky, není to jako moc starší. A to jsou třeba jakoby nálady, které podle mého názoru má smysl zkoumat. Já jsem ráda, že jsme to přenesli do konkrétnější roviny, protože se jako feminismus řeší témata jako velmi, velmi široká, ale pokud bychom se bavili právě o tom dilematu rodina versus práce, a zase zůstávám u nějakého současného, třeba toho českého nebo postsocialistického feminismu, zároveň já třeba nevnímám, a to jenom už jako je takový poslední malý exkurs, já nevnímám nutně jako nevyhnutelnost přejímání vzoru západního feminismu. Ta postsocialistická kritika západního feminismu v tomhle prostoru, například v bývalé Jugoslávii, ale i u nás, funguje už od 90. let. Jo? Že prostě ty feministky takzvaného bývalého východního bloku jsou rezervované a nemají en masse tendenci, zejména prostě v tom akademickém prostředí, bez hlavy přejímat ty západní vzory. A to si myslím, že je tradice, která se jako drží. Ale zpátky k tomu trhu práce. To dilema, jestli práce na plný úvazek nebo rodina a co je důležitější, je dilema jako falešné a není to dilema současného českého feminismu. Naopak, a to je třeba něco, co se odráží, kromě toho, že jsem jako se tomu já věnuju ve vlastní tvorbě, tak v řadě těch projektů, kterých jsem se účastnila, ať už to byly nějaké analýzy, přípravy podkladů, nějakých strategických materiálů, řešíme něco úplně jiného. Řešíme to, že v současném
ekonomickém nastavení je dvoupříjmová rodina nějakým způsobem nutná, víceméně, až na určité výjimky minimální, ale pro většinu společnosti je nutná, že žonglovat práci a péči není jako úplně jednoduché, jak pro ženy, tak pro muže zase není jednoduché v přemíře práce najít si čas na tu rodinu. A že to jsou věci, které nejenom české ženy, ale obecně české rodiny trápí. A že to je něco, na co bychom se měli zaměřit, pokud bychom se tady bavili o tom, jestli má, jak jsme, když se vrátím k té úvodní otázce, jestli má být výsledkem nějakých feministických aktivit nějaké jako individuální štěstí. Tak se bavme o tom, jestli ty české rodiny, a je to to, co skutečně děláme, jestli ty české rodiny mají podmínky pro to, aby dobře plnili všechny ty role, které jim společnost klade, měli péči, nebo čas na péči, čas sami na sebe, čas na upevňování vztahu a tak dále a tak dále. Tak jak o tom mluví Šárka Humphrey, tak to by bylo přínosné ze strany feminismu pro české rodiny, nebo ne, paní Šimunková? To vždycky je žádoucí. My vždycky máme schopnost se podívat na historii jenom v nějakém časovém úseku. Až to se často se nedíváme na to, jak vlastně nějakou sociální změnu, kterou provedeme, jak se odrazí za 20-30 let. To znamená samozřejmě, když to vezmeme takhle rámcově, když to vezmeme takhle heslovitě, tak samozřejmě je to pravda, dva příjmy jsou ve většině případů nutné. V naprosté většině případů nutné skloubit péči a práci je náročné. Ale pojďme se podívat na to, kde to vzniklo, protože to je ten moment, který mě jako publicistku k tomu tématu, které to vlastně připoutal. Jo? A když já jsem vlastně slyšela z nitra toho hnutí hlasy, které říkají, podporovat ženy v 60. letech tím, že musí za každou cenu se skutečně položit do té své kariéry nebo do té své práce na úkor rodiny, byla chyba. A říkám schválně na úkor rodiny, protože nemůžete mít oboje. Jo, je to iluze. A já jsem teď strávila několik let ve Francii a vlastně tam naprosto praktickým důsledkem tady toho sociálního formování je to, že ženy, které porodí, tak po 3 až 6 měsících se vracejí do práce. Ty maminka odkládají do kolektivních zařízení, případně k nějakým jako nenýs, o kterých upřímně řečeno nevidí vůbec co. Viděla jsem, v jakém stavu jsou ty děti, prostě citově nedoživené, kojení jde úplně stranou. Viděla jsem zároveň, v jakém stavu jsou ty matky. To bylo strašně zajímavé, jo? Protože částečně, ono samozřejmě to není, že ty francouzky jsou harpie, které nemilují své děti, jako ty západní ženy samozřejmě, jsou úplně stejně milující jako my, ale oni jsou sformovaný prostředím, že to je to, co mají chtít, zároveň jsou zaháčkovaný hypotékou a ještě poslední věc, zároveň se milovala se všema, s několika, kteří říkali, my bychom hrozně rádi, aby to mohlo být jinak. Ale prostě ta situace je taková, hele, a já to vidím úplně jako logický pokračování následek tady toho typu feminismu, který z toho, co já vím, prostě převládl v té praxi. Říká publicistka Tereza Šimunková. Dnes diskutujeme také s feministkou a odborovou právničkou Šárkou Humphrey. Posloucháte Pro a proti. Dva hosté, dva různé pohledy. Atraktivní názorové střety najdete také na webu plus.rozhlas.cz, v aplikaci Můj rozhlas a v dalších podcastových aplikacích. Paní Humphrey, můžete prosím reagovat na to, o čem mluvila Tereza Šimunková, to znamená dopad na rodinu ve Francii právě třeba toho feminismu, který sugeruje ženám, že by měli stejný akcent dávat na kariéru třeba jako muži, tak nemůže to mít tento toxický dopad na rodinu? No nepochybně může. A já v tomto ohledu jako souhlasím, zejména včetně té problematiky prostě odkládání dětí do full-time zařízení ve věku půl roku. A nemůže za to feminismus? To nevím, jestli za to může feminismus. Nemyslím si, že by za to mohla výhradně ta podoba historická feminismu 60. let. Jo. Spíš tady bych vzala příklad z Ameriky, kde ten týž feminismus, který té druhé vlny, který akcentoval vyšší úsilí o zapojení žen na trhu práce, tak zároveň ale jako usiloval i o
dostupnou a kvalitní péči o malé děti, a teď se nebavíme o té věkové hranici 6 měsíců, a to je požadavek, který ale jako v tou společností a zejména tedy politickou reprezentací do dneška zůstal nevyslyšen. A je otázka, jestli je to chybou feminismu nebo není. Tady je potřeba říct, že feminismus, a teď já nechci jako nějak nekriticky vystupovat ani k historickému feminismu, ani k tomu současnému, ale on jako zpravidla nepostuluje jednu ideu nebo jednu tezi, ale je toho většinou víc, co požaduje. A zkrátka ne všechno se promítne do praxe. Jinak ještě bych se vrátila k těm 6měsíčním miminkům v těch jeslích. Jo. To je samozřejmě nějaký jako extrém, a musíme se ale podívat, že ten stále převládající český model, kdy děti jsou do 3 někdy až do 4 někdy i do více let věku, výhradní péči rodiny, typicky tedy matky, je svým způsobem také jiný extrém, a to je ojedinělý jako i v Evropě. A teď a já pak se samozřejmě jen matky těžko zapojují na trh práce a tak dále, a znevýhodňuje to jejich postavení následné. A poslední jenom půl větu bych tomu řekla. Mezi tady těmi dvěma extrémy je jako velká škála různých variant. A to je to, na čem bychom měli upřít pozornost, nebavit se jenom o těch extrémech. Já jsem právě se chtěla na ten náš tuzemský extrém, kdy tady zase tu máme opravdu jednu z nejdelších rodičovských, zeptat Terezy Šimůnkové, jestli potom právě to zase nespůsobuje to, o čem mluvíme, tedy znevýhodnění žen potom v tom následném životě, když už třeba děti jsou větší a následně dokonce přímo odrostou. Já bych vůbec nehovořil o nějakém extrému. Já bych vůbec nehovořil o nějakém extrému. Je to tak unikát. Dva póly, řekněme, říkáte na jedné straně Francie, tomu, druhý pól je tedy Česká republika. Já bych vůbec říct unikát a hrozně bych si přála, abychom tady ten unikát si podrželi. Já samozřejmě vnímám pracovní situaci. Ale zároveň vnímám ze zkušenosti své a mnoha dalších matek, že právě to mateřství a ta zkušenost a to, že to ten stát umožňuje, jako by moc poodstoupit od toho původního života, projít transformací, která na asi tisíci různých rovinách té ženě přináší to mateřství. Možnost podívat se znova na sebe, na svoji dosavadní, pokud použiju to slovo kariéru, byť teda se mi úplně nelíbí, je úplně skvělá příležitost pro to se posunout. Samozřejmě, jak jsme se postavili jako společnost, tady neuvěřitelně jako rozsekanou společnost, kde si ženy musí znova budovat tu vesnici, aby se nezbláznili sami doma. To samozřejmě je náročné, ale je to výzva. Je to možné. Já jsem to udělala. Znám spoustu žen, co to taky udělalo. A myslím si, že dítě netrpí tím, že je u té mámy, nebo to u těch rodičů, ale že mu to pouze pomůže v nějaké socializaci, v nabití nějaké vlastní pocitu identity a v pocitu štěstí do budoucna. A vlastně mi přijde, že my se vždycky díváme jakoby na stranu těch matek, ale myslím, že prostě v určitou chvíli je potřeba jakoby zapomenout na to svoje ego a prostě ustoupit a nechat biologický procesy proběhnout. Tak, ten prosím musím nechat reagovat feministku Šárku Homfrey, nechat biologické procesy proběhnout a ustoupit ze svého ega, pokud by třeba žena chtěla budovat kariéru. Nic proti biologickým procesům. V první řadě tady jako já jsem úplně ten poslední člověk asi v České republice, který by navrhoval zrušení tříleté rodičovské, nebo možnosti tříleté rodičovské, takhle to řeknu. A naopak jsem jeden z těch prvních, kteří budou argumentovat na to, když to ta rodina, žena, to dítě, když jim to vyhovuje, že takhle potřebují, ať to mají, ať je to důstojně zabezpečené, ať je to potom nějakým způsobem nelimituje ekonomicky až do důchodu. Jo? Ale zároveň, pokud je ta situace jiná z různých důvodů, ať už z důvodu, velmi to zjednoduším, že chtějí nebo musí z nějakého důvodu to mít jinak, ať mají jako reálnou volbu, nejenom volbu na papíře, hypotetickou, zkrátit si rodičák a nějak se zaměstnat, ale v reálu jako velmi složitě dostupnou. A zároveň bych ještě připomněla, že a máme tady výzkumy opět z českého prostředí, je to výzkum think tanku IDEA při CERGE, taky poměrně nedávný, který se zabýval vlastně vývojem dětí, pozdějším vývojem dětí z doby po novelizaci nebo změně systému rodičovského příspěvku, kdy vlastně bylo najednou možné rodičovský příspěvek čerpat až do 4 let věku dítěte. A zjistilo se, že ten čtvrtý rok té výhradní domácí péči bez zapojení do kolektivu ve školce
těm dětem z toho střednědobého hlediska v nabití nějakých těch kompetencí, které můžeme nabít pouze v kolektivu. Že jim zkrátka jako nepomohl. Že to bez dalšího, univerzálně, ano, pro všechny děti neplatí. Že čím déle jsou doma, tím lépe pro ně. No jo, ale takže řekněte mi, kde najít vlastně společnou řeč, protože třeba Tereza Šimůková mluví o tom, je to unikát, je to výzva. Ve svém textu také píšete, proč ale jsou všichni tak naštvaní. Proč tedy nemůžeme vlastně najít tu rovinu, že ten, kdo chce být doma, ta žena nebo ten muž, ať je doma a nemá třeba žádné přízvisko z těch, třeba teď řeknu, feministických pozic, je to puťka, nebo tak, měla bych chtít kariéru. Na stranu druhou, pokud bych chtěla budovat kariéru, proč by tedy zase z té druhé strany měla slýchat něco o egu a o tom, že je kariéristka. Jak to vidíte? Kde najít společnou řeč, paní Šimůnková? Jde určitě o tu míru. Jo? Jakoby já si myslím, že prostě nějaká tady... A já vracím si k té biologii, to je vlastně to, co já vytýkám feminismu asi nejvíce, že prostě odmítá biologickou realitu. A že prostě ve chvíli, kdy, já nevím, jestli to má být nejméně 2 roky, nebo slyšela jsem někdy 2,5 roku, pokud je dítě dostatečně vyzrálé, že to zvládne. A přijde mi, že cokoliv jako moje volba nemůže být na úkor mýho dítěte. A to, jak si sugeruje, to, feminismus odmítá biologickou volbu, paní Humphrey? Naopak. Já se teda upřímně řečeno domnívám, že odmítat biologickou přirozenost znamená stanovit arbitrárně nějaký věk, od kterého dítě už je zralé jako na 8 hodin denně ve školce. Naopak, jako myslím si, že ve chvíli, kdy akcentujeme možnost individuální volby, možnost nějakého vějíře dostupných nastavení, tak tím jako umožňujeme právě jako i... Lépe přizpůsobit to řešení nebo tu zvolenou cestu mimo jiné i potřebám a zralosti toho konkrétního dítěte nebo potažmo tedy volby té rodiny, ale jako říct, že do 3 let prostě všechny děti mají být doma a ve 3 letech mají být celý den ve školce a takhle je to správně a takhle to odpovídá prostě biologickým potřebám dítěte. To jako nevychází ani z psychologických průzkumů a tedy to podle mého jako názoru právě tu biologickou přirozenost nerespektuje. No, a teď se ale fakt nebavíme o těch 6měsíčních miminkách, to je situace samozřejmě jiná. Já se musím jenom na závěr zeptat na to, o čem jsem mluvila v úvodu, tedy na ten trend takzvaných thread wives na sociálních sítích. Neukazují paní Humphrey třeba na to, že reagují právě na feminismus, který třeba neodpovídá už potřebám žen? Nepochybně některé z těch thread wives na to můžou nějakým způsobem reagovat. Zároveň já znám celou řadu feministek, které velmi to zjednoduším, také si užívají svého domácího štěstí a nebojí se ho na sociálních sítích dát na odiv, aniž by je to činilo méně feministickými. Zároveň, ale tak jako u každého trendu, i u tohoto trendu musíme být nějakým jako způsobem obezřetné. Celá řada zahraničních autorek, od nás, u nás třeba socioložka nebo sociální antropoložka Marie Hermanová, upozorňují na to, že třeba v tom americkém prostředí ty thread wives mají vazby na alt-right a dokonce i neonacistickou, rasistickou komunitu a tak jako u každého trendu, a teď neříkám, jako, že to jsou i ty české projevy, nebo že každá hospodyňka, každá thread wife na internetu je nutně spojena s neonacistickou scénou, pro boha to vůbec ne. Ale tak jako každý trend, i tento je nějakým způsobem mnohovrstevnatý a je dobrý se na něj koukat jako bez dalšího. Ale a proti domácímu štěstí nemám vůbec nic. Jen už velmi stručně prosím k thread wives od Terezy Šimůnkové. Já jsem se pobavila, že nakonec přišla očekávaná nálepka alt-right a neonacismus. Samozřejmě já bych stejně mohla říct, že liberální feminismus způsobuje transgenderismus a tak dále, ale do toho se nebudeme teďka pouštět. Prostě ne. Tadyhle ty Američanky, samozřejmě situace u nich je jiná a tady ty Američanky mají opravdu plné zuby toho, že takzvaně musí podávat výkony a nějakou prostě takovouhle pro nás třeba lehce bizarní formou to dávají na odiv. Říká publicistka Tereza Šimůnková. Děkuji za návštěvu ve studiu. Nashledanou. A děkuji také feministce a odborové právničce Šárce Humphrey, že s námi diskutovala. Nashledanou. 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 Od mikrofonu se loučí Karolína Koubová.